Krásné sobotní ráno vám všem přeju, tak já jsem dnešek začala poměrně produktivně, hned jsem vám vydala video a také jsem si zacvičila, no a teď už se chystám, protože jsem se svými kamarádkami domluvená, že vyrazíme na kulaťák, protože jsem dostala tip, že na kulaťáku se každou sobotu konají trhy a měly by to být trhy, které jsou plné jídla, pití, dobré nálady, takže jsem zburcovala své dvě kamarádky, které tady v Praze taky žijí a zůstávaly na víkend. No a domluvili jsme se, že tam společně vyrazíme to omrknout. Takže já se jdu rychle nachystat, něco na sebe hodím. Dneska má být asi 23-24 stupňů, takže má být úplně nádherný den, takže já jsem na sebe zatím hodila tady ty svetrové šaty, ale ještě uvidím, jestli si je nechám nebo ne. No a dneska mě teda čeká ještě nějaká práce a potom mě čeká jízda domů do Opavy. Rozhodla jsem se, že pojedu až dneska, protože jsem byla právě s těmi kamarádkami domluvena, nechtěla jsem to rušit. No a vyrazím za rodiči a budu tam asi až do úterý, takže vás asi ještě skrze tento vlog vezmu do Opavy nebo do Ostravy, plánuji tam vyrazit do Sekáče, takže vás určitě vezmu sebou. Chviličku mi jede tramvaj, tak vám aspoň v rychlosti takhle předvedu svůj outfit, co jsem na sebe nakonec hodila, nechala jsem si ty svetrové šaty. I když si myslím, že by mohly být trošičku kratší, že mi ten střih úplně nelichotí, ale jsou hrozně pohodlné. Jinak ty šaty mám z loňska ze Zootu, nebo ještě z jara myslím. Bunička je ze Zary, klobouk je z New Yorku, už klasicky, ten už mám rok a letos tam mají trošku jiné odstíny klobouků, ten už jste taky na mě mohli vidět, mám jeden takový světle hnědý. No nic, ještě jsem tady na krk nahodila nějaké řetízky, beru kabelku a tady kecky bílé se zlatými třpitkami navzadu na nártu. A já teda vyrážím, ať mi to neujede a kamarádky na mě dlouho nečekají. No a klasicky, na toho vždycky zapomínám, to proto se vždycky vracím, takže jsem ráda, že dneska jsem tu roušku nezapomněla. Ještě sluneční brýle, kabelku a jdu. Tady točím na ulici, klasika, všichni do mě koukají. Já už mířím teda zpátky na byt. Měla jsem dneska jet za rodiči, jak jsem vám ráno říkala, ale nakonec jsem to zrušila, protože mě už je asi 3 dny, mě bolí v krku. Možná i proto mám takový jiný hlas na videí, jak mi píšete do komentářů. Už možná se to táhne víc než 3 dny. A říkala jsem, že to radši nebudu rysovat. No, už jsem to tam na ulici nechtěla rozebírat, tak vám to tady v klidu dovykládám. No jenom, že prostě nejedu domů do Opavy za rodinou, protože mě už 3 dny bolí v krku a můj táťka je docela náchylný na to, když je kolem něho někdo nemocný, tak to většinou chytne taky. Takže jsme se s mamkou dohodli, že nakonec nikde nepojedu, budu tady v Praze, budu se kurírovat. Osobně si myslím, že jsem tady prostě jenom prochladla, takové to klasické podzimní prochladnutí, kdy vás jenom škrábe lehce v krku, ale pořád prostě žijeme v době covidové a nechceme nic riskovat. Takže i když si myslím, že to mám normálně tady z bytu, protože jsem tady měla strašnou zimu, než mi ten kotel fungoval. Tak se nebudu nikde honit, v klidu to doléčím, udělám si čaj se zázvorem, možná vám zítra natočím sekáčové úlovky, protože i tak tady mám docela dost věcí ze sekáčů. No a já si jdu teda udělat nějakou svačinku a ukážu vám teda ještě, co jsem všechno pořídila na těch trzích. Jinak věřím, že všichni trhy na kulaťáku znáte, já vzhledem k tomu, že tady bydlím jenom 2 měsíce, teda už 2 měsíce, strašně to letí, tak to stále
stále tady objevuju v Praze, stále nacházím nové zákoutí a jsem ráda, že jsem takhle dostala tip právě na tyto trhy, protože to bylo úplně skvělé, byla tam skvělá atmosféra. Dá se tam sehnat všechno od zeleniny, ovoce, květin, mořských plodů, úplně všechno, maso, sladkosti, takže jsme s tom s kamarádkama v klidu to prošli, dali jsme si párek nebo hot dog jsem si dala a potom jsme si dali kafe, limonádu a jenom jsme tam seděli a povídali. A nakoupila jsem si teda nějakou zeleninu s tím, že vlastně nejedu domů, tak jsem si koupila něco tady do zásoby. No, takže to je můj nákup, ale úplně mi to stačí. Koupila jsem si tady nějakou šalotku, melon, ten mě překvapil, že je český, v Česku pěstovaný, takže jsem zvědavá, jak bude chutnat. Ale já jsem dávala i na Instagram, i mému taťkovi se normálně u nás na zahradě podařilo vypěstovat melon. Ještě teda vůbec nevíme, jak chutná, protože stále ještě roste a zvětšuje se, tak jsme ho tam ještě nechali na zahradě, dokud svítí i sluníčko a sám neuschne, tady je taková šťopka, dokud ta šťopka vlastně neoschne, tak ten melon máte ještě nechat růst. No a potom tady jsem koupila 4 rajčátka, 2 miniaturní roztomilé papriky, malou okurku a pak jsem si teda koupila bazalku. Já si většinou kupuju bazalku normálně v obchoďáku a ta bazalka potom dopadne nějak takto, jo, to je prostě úplně hrozný. Takže jsem si koupila teď přímo od pana pěstitele bazalku a nechám si ji tady v klidu růst, budu ji zalívat a doufám, že vydrží trošku víc než ty klasické z obchoďáku. Teď na ní teda hlavně nesmím sáhnout, protože když ji orvu, tak samozřejmě vůbec nevyroste. Mám teda hroznou chuť dát si mozzarellu z rajčaty a s bazalkou, ale nesmím mi orvat. No a já teda přemýšlím, co budu dělat, protože já jsem člověk, který úplně nedokáže jako odpočívat, nic nedělat a jenom se tady lehnout, ale mám tady poměrně dost knížek, které čekají na to, až je přečtu a jsem v tom hrozně pozadu. Byla jsem vždycky zvyklá strašně hodně číst, když jsem byla na cestách, když jsem cestovala pořád Brno-Opava nebo jsem někde jezdila Brno-Praha, ale teď za poslední 3 týdny jsem víceméně nikde moc necestovala a tak moc nestíhám číst. A přitom koukejte na to, co tady všechno mám. Tady mám už strašně dlouho rozečtenou knížku Drak spí. Je to teda česká detektivka. Já se přiznám, že jsem ji četla, nebo začala číst hned potom, co jsem dočetla severskou detektivku. A bohužel se severské a české nedají moc srovnat. Ale už jsem se do toho docela začetla a myslím si, že tuhle bych dneska už mohla zvládnout dočíst konečně. Pak na mě čeká tady od Jana Vojáčka Umění být zdrav. To jsem kupovala mamce na narozeniny, které měla v srpnu. Vím, že ta knížka byla hodně opěvovaná na sociálních sítích a moje mamka má celkově tady tuhle literaturu ohledně nějakého seberozvoje, sebeléčení, zdraví a podobně hrozně ráda, takže jsem jí koupila tuto knihu, kterou teda zhltla jedním dechem a řekla mi, že si ji rozhodně musím taky přečíst, takže ji mám tady taky nachystanou. Pak jsem si teda dovezla z domova kuchařku My Cooking Diary a často podle ní i vařím. No a potom tady na mě čeká od Karolíny Hošek Příliš vysoká očekávání. Mám tady nějakou zase detektivku Vyvolení. Pak tady mám Elzino tajemství, zase příběh z koncentračního tábora. Já celkově tu tématiku koncentračních táborů mám ráda, nebo mě to zajímá. Potom tady mám Skok do tmy, což vůbec netuším. A pak tady mám teda taky ještě něco. Černá a purpurová, skutečný příběh lásky slovenské židovky a nacisty s Osvětimi. Takže jo, mám to opravdu hodně, takže by už měla trošku pokročit. No a hlavně, když mi není dobře, tak by mě asi doma na prdeli, jsem chtěla říct, na zadku a léčit se a ne někde běhat, že jo, Anet? Protože se přiznám, že už jsem měla zase roupy. Říkala jsem si, hele, tak víkend v Praze, co tady budu dělat, půjdu spojat do botanické zahrady, půjdu spojat do zoo. A pak jsem si říkala, není ti dobře, měla bych si být doma. Takže já na sebe jdu hodit nějaké tepláky, jdu se tady zachumlat do postele nebo se zachumlám na gauči, dělám si čaj a asi takhle budu odpočívat v tom klubu. Na svačinu dělám chleba s máslem a s rajčátkem a s cibulí a s česnekem a s pepřem. To je taková vzpomínka na dětství, vždycky mi to dělala babička. Ale chtěla jsem vám tady dát tip na máslo a je to máslo s mořskou solí a já jsem máslo slané jedla hodně v Portugalsku, strašně mi tam chutnalo a objevila jsem ho v Lidlu. A je to prostě taková obzvláštněná příchuť másla, určitě vyzkoušejte, je to hrozně dobré, jako klasicky si můžete samozřejmě osolit máslo, ale tak. Chtěla jsem říct, to šla mi baterka, že tady to máte aspoň krásně 2 v 1 a myslím si, že to máslo stojí nějakých 25 korun nebo něco takového, no takže takový menší tip.
se rozhodla, že dneska budu vařit čočkové kary s kokosovým mlékem, a to zejména z toho důvodu, že toho většinu uvařím kotel a potom to aspoň 2-3 dny jím, takže se aspoň vyvaruju tomu, abych musela teď každý den vařit, což se mi samozřejmě nebude chtít, pokud mi nebude dobře. A hlavně hrozně tohle jídlo miluju. Takže tady jsem si uvařila půl hrnku, no 3/4 hrnku červené čočky. A teď si nachystám hrnec. Je to v podstatě takové ideální jídlo, co dům dal. Většinou tam narvu veškeré zbytky, co mám v lednici. A základem teda osmahnu si cibulku s česnekem a potom tam přijde teda hora zeleniny. Mám tady zbytek cukety, mám tady mrkev, mám tady zbytek dýně, mám tady řapíkatý celer. A potom se mi v lednici už pomalu kazily rajčata, takže jsem si je včera uvařila normálně v celku, stáhla jsem z nich slupku a povařila je takto. Mám tady, měla jsem v ledničce zbytek cizrny, která už se mi taky pomalu kazila, takže jsem ji slila a narvala jsem ji tady do mrazáku do sáčku. Mám tady zbytek kukuřice. Takže veškerou tu zeleninu si osmahnu na kokosovém oleji, který mám tady zde. No a následně přidám různé koření. Mám tady pepř, mám tady zázvor, mám tady turmeric, což je kurkuma, mám tady lahutkové drožďové sůl, pepř, česnek, ještě někde tady mám i koriandr, ten taky někde najdu, pak mám tady možná nějaké chili ještě. Následně teda tam přidám tu povařenou červenou čočku a zaliju to tady konzervou kokosového mléka. No a ještě s tou zeleninou tam přidám nakrájené tofu na kostičky. Takže jo, je to opravdu jídlo, co jdu dál, můžete tam narvat úplně cokoliv, co máte v lednici, co by se vám třeba normálně zkazilo. Hlavní prim tam hraje koření, takže opravdu i různé koření, mám tam i koriandr, česnek, sůl, pepř, bylinky, všechno možné. No a potom na závěr teda to zaliju kokosovým mlékem. A budu si to teda tady tohle čočkové kary dávat s rýží nebo s kuskusem. Téměř hotovo, taky mám zamlžený foťák. Ale krásně se mi to tady povařilo, i ta zelenina krásně změkla, akorát já si to teď trošku stáhnu, protože dejte si pozor, ta červená čočka má tendenci se připalovat. No a já jsem to chtěla zjemnit teda nakonec kokosovým mlékem, ale když už jsem od toho spotřebovávání všech zbytků, tak tady mám zbytek právě sojové smetany od Alpra, takže ji tam dám místo toho kokosáče, protože bych tam asi nedala celé to kokosové mléko, nechce se mi otevírat, pak bych ho zase tady měla v lednici, takže dneska spotřebujeme zbytky všechny, takže já tam jdu dát, mám tam asi tolik. Takže jdu to zjemnit smetanou, tady už mám uvařenou rýži a večeře je hotová. Krásnou neděli vám všem přeju, já vás všechny moc zdravím. Tak můj krk už je na tom trošičku lépe, jsem se včera zahrabala tady do peřin, lehla jsem si na gauč, koukala jsem jenom celé odpoledne na seriály, začala jsem koukat na Get Away with Murder, což je seriál o takový kriminální, o vyšetřování vražd, takže jsem koukala tady asi na několik, nevím, 3 díly, 4 díly. Sice se teda pořád necítím na 100%, ale venku svítí nádherné sluníčko a mně se nechce být tady zalezla na bytě, takže jsem se takhle
jako oblíkla pohodově. Aha, včera mi kamarádka vykládala o krásné botanické zahradě tady v Praze. Takže jsem se rozhodla, že se pojedu podívat do botanické zahrady, kterou mám tady asi 20 minut tramvají, takže se na tramvaj pojedu se tam podívat, projdu se tam, možná svému knížku, sebou do tašky. No a ve 2 hodiny jdu s kamarádkou na takové rychlé kafe. No a po kávě zase zapluju tady do postele a budu asi stříhat nové video. Takže jo, tohle bude můj den, venku to vypadá úplně nádherně, když telefon mi hlásil 13 stupňů, takže jsem si raději dala více do vrstev, tady mám tílko, svetřík, bundu, míle rifle, no ještě vám ten outfit ukážu. Celý zrcadlo. Já myslím, že ten klobouk už je tak jako moje klasika, ale vzhledem k tomu, že mám dneska trošku mastný vlasy, tak se dneska opravdu hodí. Potom jsem na sebe hodila tady tuhle nádhernou kaki bundu s těmi třásněmi, kterou jsem teda koupila v Sekáči loni za 100. A zrovna ta bunda byla v aktuální kolekci Zary asi za 13, takže tohle byl úplně perfektní kup. Chtěla mi ukážu takhle ze zadu, vypadá úplně skvěle. No a k tomu jsem teda vzala jenom takhle pohodové, no, bílé, jsou takové krémové džíny. A tady černý svetřík a tady tyhle nejlepší tenisky od Pumy jsou nejvíc pohodlné a zatím stále drží. Na to, že jsou bílé, oni jsou totiž kožené, takže se skvěle čistí. No a klobouk, klasika, mám jiný než včera aspoň, ale je zase z New Yorku. Takže jo, já beru nějaké věci, ještě po cestě vyhodím aspoň plasty, papír a jdu se do botanické zahrady. Já už se tady procházím po nádherné botanické zahradě. Je to teda botanická zahrada, která spadá pod přírodovědskou fakultu Karlovy univerzity. Je tady úplně nádherné ticho, venku už podzim, stromy žluté, všude listy. A já jsem teda si to prošla tady zvenku, kde tady samozřejmě už to dýchá podzim. No a zavítala jsem taky dovnitř, tam se teda platí vstupné, ale je to asi 50 korun. A vidíte, že naleznete kaktusy a další různé subtropické rostliny. A bylo tam krásně teplo a nebyla tam ani noha na to, že je neděle. Já už se teda všechno v klidu prošla, trochu nám tady začalo foukat, tak doufám, že mi neuletí úplně klobou. Ale já se tady teď procházím, jdu vesměs za nosem, protože jsem se už nedívala do navigace, ale tady prostě v Praze úplně chcípe, tady nikdo prostě není. Co to je, takovou Prahu neznám. No a já jsem po cestě sem zahladla ještě Pepko, takže se jdu pojít do Pepka, možná si koupím nějaké další drobnosti, doplňky do bytu, podívám, co tam mají. Chybí mi ponožky, já si koupím ponožky v Pepku, takže si koupím ponožky. Taková nezajímavá informace, nevím, proč vám to vůbec říkám, no prostě si dokoupím ponožky. A potom si zaběhnu domů, protože už mě honí hlad. Takže si dám to moje curry, které jsem vařila a ve 2 jdu teda na kafe s kamarádkou. Takže dneska taková pohoda. Zatímco se mi ohřívá oběd, tak vám aspoň ukážu, co jsem v Pepku pořídila. Já vám řeknu, že Pepko je hrozný zlo, protože tam jako berete maličkosti a pak se u poklady nestačíte divit. No, takže jsem si tady vzala nějaké pytle do koše, to je klasika. Pak jsem si teda vzala obyčejnou bílou svíčku, ta stala asi 35 korun. No, pak teda ty ponožky, pro které jsem teda šla, takže ty tam stojí 5 párů za 55 korun. No a chyběly mi takové ty klasické skladovací dózy, já jsem si teda nějaké kupovala v IKEA, ale už se mi zdárně za ty dva měsíce stačily ztratit skoro všechny, takže mi dejte vědět schválně, jak to máte s krabičkama vy. Já to vždycky někomu dám a klasicky ta osoba mi to pak nevrátí. Pak jsem si koupila 2 nože a já jsem si tyhle nože kupovala už jednou a koupila jsem si je tenkrát jakože za 25 korun, tak aspoň až tady nějaké nože mám, ale musím říct, že jsou ty nejlepší nože. Na to, že stojí 25 korun,
to je úplně jako neskutečné a nejčastěji používám tento, jsou krásně ostré a nakrájím si mi úplně všechno, takže jsem si koupila další dva. Pak jsem si za 20 koupila tady tuhle dózu skleněnou a do ní chci dát jar a chci to mít jako dávkovač jaru na mytí nádobí, hrozně mě štve, jak už ten jar je vždycky jaký poloprázdný, třepete to tam, neumíte to z toho vytřepat, no tak aspoň se mi to bude lépe dávkovat. Potom jsem si koupila tady tuhle skleněnou konvici na čaj a je to vlastně s tím sítkem. Já velmi často piju i černé čaje jako sypané a myslím si, že to je lepší, než si pořád vařit po jednom hrnku ty čaje, takže jsem si koupila takhle na zimu úplně ideální. No a potom jsem si koupila tento nádherný set a je to prosím vás hrníček s talířkem a koupila jsem si to teda na kafe. Vypadá to úplně luxusně a já teda těch hrníčků na kafe už mám poměrně dost, ale nemám tady žádný takový luxusní s podtáckem nebo spíš s talířkem, takže tohle stálo teda 89 korun a tohle jsem vám ještě neřekla, kolik stála ta konvička a ta stála taky 89. Obědovala a vyrážím se zpátky do centra, jdu s kamarádkou sednout na kafe, hrozně dlouho jsem ji neviděla, tak 5 let. No a taky jsem změnila outfit, protože je venku fakt nádherně, tak chci využít poslední příležitosti vzít si takhle šaty. Takže jo, já se trošku klasicky nestíhám, ještě mi volal brácha s neteřinkou, tak jsem s nimi chvilku povídala, no a teď už fakt musím běžet. Já už jsem se teda vrátila z centra, bylo to hrozně super, jsem taková celá uhoněná, ale viděla jsem se s tou mojí kamarádkou a já jsem s ní měla svoji úplně první brigádu v Brně a pracovali jsme spolu asi 8 měsíců, načež se naše cesty úplně rozdělily a 4 roky jsme se neviděli. A teď mi napsala nedávno na Instagramu, že se přestěhovala do Prahy, mně přijde, že všichni se stěhují do Prahy a mám tady úplně všechny své známé. A tak jsme se dneska po 4 letech potkali, bylo to hrozně super, zašli jsme si na kafe do krásné kavárny, která se jmenuje Truhlárna, je to tam hrozně hezké, v takovém parčíku kousek od Václavského náměstí. No a já se potom už sama zašla mrknout ještě do HM-ka na nějakou podzimní kolekci. Musím říct, že kousky byly docela hezké, ale docela dost předražené za to, jaká je to kvalita v tom HM-ku, byla jsem docela dost překvapená. Teď už jsem se teda přiřítila domů, jsem taková uchozená, uvolněná, takže si hodím na sebe nějaké pohodlné tepláky a budu tady uklízet, udělám si manikuru, nové nehty, tak vám ukážu, aspoň nějaké laky použiju a budu si číst a koukat na seriál, takže už taková pohodová neděle, stejně už máme 5 hodin, no něco po 5. A potom si udělám něco na večeři. Asi nemám úplně chuť jíst už zase čičkové kary, takže si dneska udělám asi quinoa bowl, koupila jsem si batát, takže si udělám quinoa bowl a to čičkové kary dojím zítra. Teď vám teď představím svého velmi oblíbeného miláčka v poslední době. A je to tady tenhle skořicový vrut, na kterém teda hrozně ulítávám. A kupuju se vždycky v Tesku, když tam jdu na nákup. Takže tohle je dneska moje svačinka. Něco si k tomu pustím.
Já se jdu teda vrhnout takhle na tu manikuru, úplně nevím, který odstín si teda vyberu. Tenhle už je docela dost podzimní, ale já se přiznám, že já jsem milovník růžové. Pořád sahám po takových světlejších odstínech na ty nechty, takže asi hodím tady tenhle růžový. Ale proč to točím? Chtěla jsem vám dát tip na tady tenhle zpevňovač nechtů. Už jsem vám ho doporučovala tak 5x minimálně, ale dobrých věcí není nikdy dost. Tohle není pro vás žádná spolupráce, já ten zpevňovač používám už přes rok. Teď tady musím říct, že jsem na své nechty docela dost kašlala a neměla jsem na ně úplně čas, ale chci si zase takhle na podzim vypěstovat trošku další nechty a vždycky se mi to díky tomuto zpevňovači podaří. Já teda toho zpevňovače dám třeba 3-4 vrstvy, opravdu jako s ním nešetřím a nechám to pořádně uschnout úplně do tvrda a následně dám jakýkoliv odstín laku na nechty a nechám to pořádně zaschnout, třeba nejlíp, jako když to uděláte před spáním, pak jdete spát. No a díky tomuto zpevňovači mi ten lak vydrží na nechtech klidně 10 dní a navíc ty nechty krásně vyrostou a jsou fakt pevné. Takže moc doporučuji, stojí asi 99 korun a kupuju v každé drogérii, v DMku, v Rossmannu, mají to všude. Jinak já mám tady všechny svoje laky takhle v šuplíku, ale ještě jsem vám chtěla ukázat jedno takové udělátko. Já si nechtové kůžičky odstraňuji tímto, což je vlastně takový nástroj, kterým si tu kůžičku hezky odřežete. A nebo tady mám ještě někde nějaké kleštičky. No teď se tady dá na zaostříjaní. Tak už je mám, jsou tu tady tohle kleštičky, také na nechtové kůžičky a tyhle jsou, myslím, od Sally Hansen. No a popravdě mám radši tady tyhle kleštičky, protože mi přijdou více preciznější, tímto si často zajedu úplně jako víc, než bych chtěla a teče mi třeba i krev a tak, takže doporučuji tady tyhle kleštičky. Jak vidíte, tak toho zpevňovače nemám nikdy dost, tady mám dokonce ještě jedno balení. Tady mi padá šuplík. Sakra. Ten už je, ale myslím, spotřebovaný. A těch zpevňovačů mám i vícero. Tady mám ještě nějaký od Evelyn, tady mám nějaký ještě od Essie, ale za mě nejlepší je stejně tady tenhle od Sally Hansen. Tak a k vytváření manikury se tady pustím můj nový oblíbený seriál. A už se přiznám, že jsem úplně hotová, takže se tady zahrabu do postele nebo na gauč a budu už jenom odpočívat.